Dobrý den, vážení příznivci kanálu Eiffelandia TV. Já vás vítám u dalšího dílu z naší takové mimo série ze hry Ski Region Simulator 2012. Jelikož v minulém díle jsme odklízeli následky vichřice ve městečku pomocí sypače a video na poměry mého kanálu se 6 zhlédnutími v tuto dobu hodnotím jako úspěšné, rozhodl jsem se nečekat moc dlouho a natáčím právě pokračování. V dnešním díle tedy si zkusíme, jaké je to být rolbařem. Opomeňte, že zde jezdějí lidi, samozřejmě ve skutečnosti by se toto nestalo, bohužel ty lidi tam jezdějí, i když ten sníh je jaký chce, prostě. Ale je to příjemné oživení. Vlastně máme otevřeno do 10 hodin do večera a to tady fakt čekat nebudu. Abych to potom v noci, na to je i blbě vidět a tak. Takže to řešit nebudeme, když nám nějaký lyžař projede. A my zde musíme upravit toto. Samozřejmě v předminulém díle jsme kupovali hotel. Můžete si povšimnout, že už máme 38 tisíc a to máme vlastně jenom z našeho výdělku toho ski areálu, takže už docela začínáme vydělávat. No, viděli jste, teď ten lyžař námi projel. Ale to nevadí, na to, že to je hra z roku 2012, tak dobrá je i ta. Mám jí rád, tu hru. Občas takhle jsem měl to chuť si ji zahrát, jo. Tak jsem si ji právě stáhnul. Dokonce se mě ji povedlo najít v češtině. Jinak koukal jsem na Steam a tuto hru tam opravdu najdete. Dá se i zakoupit, psali tam, že tam je i hra pro více hráčů, tak je možné, že možné, že ten multiplayer pořád funguje. Tak, já už jsem to tady minule, když jsem to měl puštěné, právě po natáčení toho minulého dílu, Tak jsem už tady trochu začal upravovat sjezdovku, ale ještě vidíte, že to má své mouchy, takže já si to tady takhle nahrubo objedu. Možná tento úsek si necháme až potom na potom. Teď konc musíme udělat ten prostřední úsek, ten nejmenší, jak jsem se k vám přihlásil, ten nejníže položený, ten už je. Myslím si dobře. Vidíte, že máme asi půlku ukazatele. Můžeme se na to podívat v tomto menu. Vidíte, že zde tento ukazatel, ten druhý, je upravenost a vidíte, že tam je polovina toho ukazatele. Takže vlastně budeme to dělat, dokud nebudeme mít 100%. Uvidíme, hodíme možná nějaký timelapsík. Uvidíme. Jinak chci říct k aktivitě na mém kanále. Tak, jelikož už máme normálně druhý semestr, tak nezaručuji, že každý týden výjdou prostě videa tak, jak mají výjít, protože
protože máme docela blbý rozvrh a jsem tam vlastně většinou do večerních hodin, takže já bych to moc nechtěl vám slibovat. Občas vyjdou ukázky z Pintars Mud Runner, protože nevím, jestli to má smysl vydávat ty ukázky pravidelně každý týden, když v té hře vlastně nic nového není. Údajně se tam dají přidat nové mapy, nevím. Zkoušel jsem to, potom mi nešel multiplayer spustit, tak já si říkám, že spíš s těma mapama počkám, až to bude oficiálně na Steamu. Takže tak, až to bude oficiálně na Steamu, tak určitě nějaké mapy si stáhnu, protože přece jenom 6 map, které můžete hrát, nebo kolik jich tam je. Mám dojem, že jich tam je 6, teď nevím. Tak to je sakra málo na takovou tu hru, jo. Ale nicméně koukal jsem na Steamu, neustále přibývají nové módy do té hry, tak určitě někdy zase nějakou ukázku si dáme. Tak, challenge, ty se pokusím donatočit, i když ten předposlední mě nejde udělat, tak se o to aspoň pokusím. Neměl jsem teď konc náladu ani chuť. No a jinak, co se týče OpenTTD, tak tam už se pomalu blížíme k té naší hranici vytyčené. Potřebujeme vydržet do roku 2050. Máme rok nějak 2026, takže ještě dalších asi 24 let nás čeká, 24 let života vlastně s tou naší společností. A poté by jsem si dal pauzu od natáčení OpenTTD, ne že by mě to nebavilo, ale zkusil bych se podívat na hru Factorio, která je zajímavá a je to také podobná strategie, je to taková logická hra. Musíte se tam bránit proti broukům takovým, jste na cizí planetě, ty brouci si vytvářejí hnízda, no, je to zajímavé. Jo, je to zajímavé z toho pohledu, že tam vlastně na začátku nemáte nic a poté můžete mít až jadernou bombu, můžete mít potom, když už jste pokročili, máte roboty, který vám dělají logistiku, jo, donášejí vám věci, když máte osobní robopor, jo, je to zajímavé, tak, ale zpátky k této hře, je to taková chillovka, odpočinková. Myslím si, že by nebylo špatné to hrát ve dvou, aby tu sjezdovku jste měli dříve upravenou a vidíte, že tady už to je krásně upraveno rolbičkou. Tak ještě tento kousek přejedem a poté půjdeme se přesunout do té horní části sjezdovky. Tak. Buď to můžete jezdit na tempomat, nebo jsem zjistil, že normálně stačí držet Včko a ono vám to jede relativně pomalu, takže se vám to neodpojí. To není jako ve farmingu, že když vemete za to, tak ten traktor... Možná u traktoru by se to stalo, že by se vám to odpojilo, ale tady ne. Tak. Já to tady
tady takto udělám, protože já mám pocit, ano, mám dobrý pocit, takže já ještě stejně pojedu s rolbou zpátky asi dolů tam, kde jsem ji měl danou, nebo ji necháme nahoře, to je už jedno. Každopádně koukám, že už máme o 10 000 více, takže opravdu ten náš hotel začíná pomalu zvedat náš income, jo. Což je super, protože vemte si, že vy neděláte žádnou misi a najednou zjistíte, že máte o 10 000 Eček navíc, takže což je bomba, si myslím. Takže tak, určitě v budoucnu, když budu moct, tak buď to koupím si jinou rolbu, lepší, aby to bylo rychlejší, anebo tuto si můžu nechat na ty nejmenší sjezdovky, na ty stačí a třeba tady na tu už bych docela uvítal, kdybych měl trošku jiný stroj. Ale my ho nemáme, tak musíme makat. Tak jo. Tak, teďkonc si dáme takovej menší timelapsíček. Já se k vám přihlásím opět, až něco málo udělám. Tak, vidíte, že jsem docela pokročil a vidíte, že už máme 54 tisíc. Není to žádná sláva, ale na to, že když jsme začínali tento díl, tak jsme měli kolem 32, myslím. 38 vím, že jsme měli, že jsme říkali. A pak najednou 48, tak jako docela to jde. Docela to letí nahoru. Tak. Já to chci tady upravit ještě ten hořejšek. A jak je to znát, že kolikrát ten kopec je skloněný takovým jiným směrem, protože ta rolba vám prostě si dělá, co chce, jo, že ji musíte pořád korigovat. To se mi na tom taky strašně líbí, jo, že musíte neustále prostě korigovat ten směr, protože ta rolba z ničeho nic vám začne jet úplně na jinou stranu, než co potřebujete. To je dobrý. Já si myslím, že to je fajn, nechci říct podle reality, to určitě není, ale myslím si, že ta fyzika je docela na ty poměry, musíme brát v potaz, že tato hra je z roku 2012, že ano. Nebo má to v názvu, ono to vyvíjeli, že jo, o rok dřív, to je stejný jako Farming, takže jako na to, že to je z roku 2011, tak si myslím, že to je docela dobrý počin a je to i v tomto roce, jako už těch 5 let, 6, vlastně po tom vydání, tak je to úplně bombastický, jako myslím si, ta hratelnost, jo, takže počítač taky to v pohodě, s tím nemá problém to utáhnout, takže to je taky super. Tak to bylo takový
okýnko. Tak, ještě tady. Takhle krásně. Máme takovou... Samozřejmě žádná hra vám nenapodobí 100% realističnost, že ano, ale myslím si, že i ty současné hry, co sleduju, takže už se k tomu docela blíže, jo. Takže tak. No ono to je fakt lepší držet furt plyn místo toho, než jet na to, na tempomat, tak stačí držet prostě plyn a jet, jo. Je to lepší, no. Teď držím plyn a vidíte, že mě ta rolba nikam neuklouzává, prostě jede tam, kam já chci, aby jela. Jo, kdežto, když jsem jel nahoru, tak jsem jel část toho klasický na tempomat, jak jsem zvyklý třeba z farmingu nebo tak. A je to znát, no. Je to znát. Jo, teď konc krásně jede, čistě, plynule. Žádný smejkání z kopce do kopce. Prostě super, super. Tak. A... Já si myslím, že máme hotovo. Já si myslím, že máme 100% hotovo. Akorát ještě dojedu. Já to nemám rád, když jsou někde nedodělky. Takže já dojedu tady to. Chtěl jsem říct kultivovat, upravit. No a tak nakonec, když už je rolba, tak to na cestě, tak sjedem s tou rolbou dolů. Jo, tady ještě máme takové zákoutíčko, což bude velice rychlé, protože tady máme, koukám, na jeden tah maximálně. Ono totiž zapadávají asi jenom sjezdovky a silnice, jo. Možná trochu se mění v okolní krajina, to se mně taky stalo, že už byly ty skály docela dost holí a zdálo se mi to, že to tak holé nebylo. I když tady to je taky docela holí, tak nevím. Nevím, jak to funguje toto. To netuším. Jo, ale viděli jste tam nahoře za tím střediskem, já jsem si to tam upravil a zůstalo to tam upravený, jo, relativně, takže já si myslím, že ta hra pracuje na tom, že vám zapadají sjezdovky plus silnice. Jo. Takže asi tak. No a podívejte se, máme za tento díl, nám to středisko vydělalo kolem 30 tisíc, jako. Což je úplně bomba. Jo, oproti tomu, co to vydělávalo předtím, když jsme neměli hotel, tak ten minulý díl byl asi ještě brzo, jako dělat závěry, protože tam na začátku jste si všimli, že jsme byli v mínusu, jo. To jsem si všimnul až vlastně na konci toho dílu, když jsem to renderoval, že tam skočilo mínus 78 Eček. A tak jako si myslím, že to je super. Přemýšlím, jestli tady to budu dojíždět. A tak já to snížím, že jo, to už je jedno, jestli to udělám nebo neudělám, no.
No nic, tak už je večer, tak odstavíme rolbu a dnešní šichta končí, protože máme hotovo. Dělali jsme to celý odpoledne teda. Tamhle akorát koukám, že trochu chybí sníh u té brány. Kdybych se mi chtělo puntičkařit, tak bych vzal traktor a dojel tam dosypat trochu sněhu, protože mám furt zásobu sněhu a teď jsem děla nepouštěl dlouho. Dlouho jsem nehledal taky trpaslíka, jsem nenašel žádnýho. To je nějaká hodná paní. Je poschovávala na mapě. Já to dám radši tady dolů, jak to bylo, jak jsme na to zvyklí. No, tady to nebylo přesně, ale já to sem dám. Home, dáme Včko a Ečko. Vystoupíme, protože mně se zdá, že tady je trpaslík. A je tady. Jo, vidíte takovéto trpaslíky? A mám jich, já nevím kolik. A je jich tady poschovávaných po mapě 100. To je stejný jako ve Farmingu 2009 se sbíraly flašky. A ve 2013 si myslím, že tam jsou nějaké podkovy, myslím, tam byly. Takže tak. Vidíte, tady mám kupu sněhu. To by taky chtělo odvést. Tady taky je neduch. No. Nevadí. Já tady s pohledem na naší stařičkou lanovku, škoda, že nemůžete rebuildnout lanovku, no. Můžete to maximálně tento areál prodat. A vidíte, že máme 56 Eček, cenu a doporučená je 20,58, ale to necháme, protože já chci, aby byli trošku víc šťastní ty lidé. A tady s pohledem na to krásné městečko, ještě takhle půjdem, s pohledem na to krásné městečko s kostelem se s vámi pro dnešní díl loučím. Tam vidíte sypač dole zaparkovaný a mějte se krásně a sledujte tento kanál, již možná brzy vyjde i další pokračování z této hry, i když teďkon v této hře nebude Cloud něco dělat zase chvíli a poté to bude pořád jedno a to samé dokola, ale jsem rád, že jsem vám to mohl natočit, jak to vypadá, když zachumelí a jak se vlastně likviduje ta nadílka. Tak jo, děkuji za pozornost a mějte se fajn a čau.